Čus, čus lidi, vítám vás u Parapet u dalšího videa, tentokrát ze hry Kerbal Space Program. Dneska se pokusíme zakotvit a bude to takový trochu polotutoriál, jak správně zakotvit. Takže tam máme ruskou vlajku, prostě tady mám ruskou raketu Argara 5, ale její spolehlivost je tak nízká, že jsem se to, že jsem tenhle ten horní modul dal radši na kerbinskou verzi rakety Corder 4. Corder 4 Heavy. Corder 4 Heavy a Corder 2 Heavy jsou moje nejoblíbenější rakety, na ně nikdo ani našel, ale prostě jedný z nejspolehlivějších a jedný z nejhezčích raket, co znám. Potom je Pegasus, ale to už je druhá věc. Takže tady máme to. Naši vesmírnou stanici, která obíhá náš kerbín ve výšce 100 metrů plus maximálně nějakých 250, jak jste teďka mohli vidět. Takže nechte to tím. Takže takhle, super. Takže rozenívá se zrovna. Takže teďka budu odpočítávat anglicky, takže se nesmějte. Přesně tak, jak jsem to viděl v jednom videu. Takže, počkat. Všechno je v pořádku snad, doufám. Krbíci tady naštěstí nejsou. Tady to, kdyby něco, tak je řídící stanice, ve které se bude řídit celá ta mezinárodní vesmírná stanice. Je taky centrem telekomunikačních technologií. Takže. 15, 14, 13, 12. Jsem dutá palice. No, tak si to přiznám. Takže. 15, 14, 13, 12. Precognition. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. We are mission 6 engines. 2, 1, 0. We are lift off. Delta 4 heavy launch with module. Takže ten konec byl trochu odfáplý. Sakra, zapomněl jsem SAS. A co říkáš, že jsem nemyslím, ale takže tady tyhle ty kotící jsou jak z praktičních důvodů, aby se to nerozpadlo, tak i z estetických, protože Delta 4 Heavy je taky mělo, takže když kopírovat, tak aspoň na 100%. Maximálně jak to je. Taky to, že z videa je jasně patrné, že tady to prostředí raketa bylo trochu menší. A to je věc druhá. Jak vidím, tak se to mírně laguje. Což nevypadá dobře. Počkej. Perfektní. Tak. Otočíme na 45. stupeň a letíme.
tak jinak, první věc, co jsem tam dal, je takový ta blbost, aby se všechno dalo přichycovat ze všech stran, ze všech šesti stran. Potom jsem na to připojil vesmírnou loď pomocí rakety Argana 5, již zmiňované, a díky čemuž se tam dobily baterky. Potom jsem tam dal zatím poslední modul, který slouží, teda předposlední, který slouží k... počkat... ne, třetí věc, která slouží jakoby centrum baterii a centrum taky solárních panelů. Možná, že jsem zapomněl, ne? Kam šli na další anglické naby. Česky, no, česky. Takže třetí motor se vypnul. Oddělení proběhlo právě teď. Čeká se na zážek druhého stupně a máme zážek druhého stupně. Asi bude lepší, když budeme trochu dolů, protože jo, tady to je nějak tak optimální výška v nějakých, třeba tady. Člověče, jak to udělat, abych nemusel vůbec zajistit při zážehu pod tady tu modrou, pod tady tu bílou čáru. Myslím, že by mě to pomohlo. Vidím, že se budeme zbavovat. Ale jo. Celkem rychle ty tuny ubíhají. A moc. Čekat. Tak dolů. Dolů, dolů. Čekat. To máte. To máme. Takhle. Teďka takhle. Trošku zvýšet. Zvýšet pryč z atmosféry. Tak. Takže super. Teďka zase trošku snížit. Teďka zase trošku zvýšit. Teďka zase trošku snížit. A dělíme to. Tak. Další kus bordelu. Juhu. Další kus bordelu. Takže vzhledem k tomu, že mám málo místa, tak teďka počkáme a až budeme tam, až budu u té lodě, tak se zase přihlásím. Takže zatím. Takže tady můžete mezi tím vidět moji rozestavěnou vesmírnou stanici.
Tady to zatím tady mám pro případ, když jsem třetí, tady ta raketa tak aby měla na něco na... by mělo to čím čerpat. Ale až to nebude potřeba, až to bude prázdné, tak to prostě poletí pryč. Tyhle ty arcistrysky se můžou zdát jako zbytečný, ale celkem dobře se s nimi pohybuje a budou důležité v budoucnu, když zase z důvodu některých zase budu padat dolů. Jinak, tady můžete vidět kamery, to je další mod, poslední. Takže jedna kamera je někde tady. Už nainstalovaná. Druhou kameru jsem nainstaloval tady a tady. Akorát to nějak nefunguje. Chtěl jsem, abych se takhle mohl koukat, když nějaká raketa rychlost, když nějaký modul rychlostí 2 decimetry za sekundu bude dokovat. Jako to má NASA. Safra, už to je. Zakecal jsem se switch tu. Už to je tady. Za chvilku bude korenční zážeh. Za chvilku budou korenční zážehy. Switch tu. Ježiš, si nesvič tu, setaš target, na co jsem zase myslel. Sakra, krucina, kuricina. Svič tu? Já myslím, že už tam bude poslední svič tu. Sakra. Setas konečně, takže target. Počkáme, takže až to bude nejlepší. Jo, potom se už budou vzdalovat. Chápu. Kapulko, kapičko. Tak a začíná korenční zážeh, při kterým budu. Letět. Takže hezky. Já už se to zase vzdaluje. Tak. Per. Takže takhle to bude nejlepší. Omlouvám se, že teďka nějak držím tu.
Takže takové to bude nejlepší. Mám hodně jedla. Tak, super. Takže takhle, tak budeme trošku brzdit. Nechci to přestřelit, když to asi vypadá, že to přestřelím. Ajaj. Teď jsem jaksi vyšel do Windowsu. Dáme 100 metrů za sekundu. Já, držte. Teďka trochu přibrzdíme. To bude nejefektivnější brzdění. Teď prosím, jak to jde, Teďka kde mám co? Jo, takhle? Takže tady, jo. Tady jsem za doku přesně. Takže a poslední metry budou hezky pomalu po 1,2. Tedy po 0,2 metru za sekundu. Chtěl bych to trošku zvednout. Čím ale? Tímhle tím. Já přesně. Hezky zpomalit teďka. Takže tady to je optimální. Optimální. Teď se správně natočit.
No tak když už jsem tady, tak při nejhorším něco sejmu. Já mám perfektně dálně tyhle ty okýnky. Teď uvidím přesně, co se stalo. A já na co anu? Rychlost minimální. Tamhle se říká opravdu minimální rychlost. A je opravdu. A už se to slípe. Vypereme SAS. Tak! Super. Tak dáme jedna. Rozloží se té komunikační blbosti. LOL. No, to je řekněte designérům. Takže telekomunikační kabinka funguje. Takže teď. Teďka někoho přesuneme sem. A někoho sem z tady to. Tady mám dva, takže jednoho můžu přesunout pryč z toho. Takže jdeme na to. Dobrý. Jdeme, uděláme to, aby byl den. Tím si přetankujeme. In. Teďka tu budeme půl hodiny čekat. To já doufám, že mě zbyde nějaký místo na render. Teď jsem rád, že jako, že jsem to vůbec udělal, že jsem na to stihl čas a podobně. Měníme těžiště. Je moc ve středu. Všechno? Jo, všechno. Tak. Tak teď ještě tady to. Ježka. Asi přesně naproti němu. Jep. Takže ty půjdeš. Ty budeš s ním řídit zase tady tu mezinárodní lesnou stanici. Za chvilku se vyměníme, vyměníte, za chvilku to bude další video, ukážu, jak zakotím s tady tou lodí. To teď můžu slíbit. A je dřív, když, ale brzo to rozhodně nebude už jen z toho důvodu, že buď ti nemám čas, a nebo na to nemám prostředky, což tady tam sefra teďka. Člověče, zapomněl se na žebřík. Tady to já nesnáším vždycky, že ho to pinkne pryč. Nemoc. Ale to nedělej, dělej. Tak. Pff.
Už mě fakt mě chybí ten mod, že stačilo to nacvakat a oni si chodili prostě přes tady tyhle ty trubky prostě kam. To už by se mě takhle nelíbilo, aspoň bych nemusel. Opu. Já konečně. Někam půjdeš? Vlastně více než dvě tyto lodě tady nemohou zadokovat. A teoreticky je to zatím jedno. Zatím to není tak velký, aby sem zadokovali více než dvě tyto moduly. Ty jsi přesně tam, kde jsem nechtěl, abys byl. No nic, ty to tady dojdeš, ty. Tady to fakt nestáším. Někam. Já bych udělal další modul, kde už by byly žeby. Kde už by byly žebřík. Pic. Tyhle ty skafandry ale fakt hodně drží. Už by to ale chtělo trošku zataktizovat. Gabriani! Škoda, že ho nejde otočit, jako aby... Ach ta lenost! Spíš ta necitlivost. Spíš ta citlivost, která mě tady zabíjí kébíky. Já jsem debil. Já jsem tady zapomněl dokovací port, já jsem říkal, že jsem na ní nějak zapomněl nejspíš. Kurňa, takže tady to bude slepý rameno. O, nevadí no. Stane se no. Že by konečně chvíli. Tak, a už jsme vevnitř. Jako si beru. Jo. Takže teďka si beru. Tebe. Ty už bys měl tam mít lehce, bacha na solární panel, který jsem tam dal fakt chytře. Ještě tady toho. Tak, bacha na solární panely, ty. Tak.
No, to vidím absolutní prd, ta je absurdní. Pička. Tak, poslední věc, kterou si ukážeme. Hmotnost 6,724 tun. A co tady to? Jo, tady to je celkem pěkná ta. Pěkná tady ta hejc. Pěkná. Pěkná, opravdu pěkná, pěkná věc je to tady. Tady mám opravdu tlačítka šeljaka. To jsou tyhle ty. Nevím čemu šou, ale nějak moc se mě nechtějí mačkat ty tlačítka. Je fakt ještě, že tady už jsem nedal žádný dokovací por, takže tady to bude slepý rameno. Takže počkat, takže teďka ještě zvětšíme bod nejnižší. To bude poslední věc, kterou opravdu udělám. Doufám. A jsem fakt rád, že to hezky roste. Stresek. Tak, ašky háčka, ačkali je tady. Ne, nějak jsme to trošku přepískli. No, tak a s tímto se s vámi rozloučím. Takže doufám, že se vám moje video líbilo, pokud se vám líbilo, tak budu rád za každý like. Pokud se vám nelíbilo, dejte dislike a napište proč. Pokud chcete mě podpořit nahrávání videí, dejte odběr. A taky samozřejmě, pokud se vám ta videa líbí. A pište komentář, jak vám tady to video pomohlo. A názory na moje technické prostředky v této hře. Tím nemyslím můj počítač jako. Myslím pouze tyto hry. Takže čus čus.